To je divný, v trenkách mám něco studeného a mokrýho. Můžete mi někoho zavolat? Co? Halo, kámoši? No tak. A vy jste k čemu. Je mi zima, ležím v mokru a nemůžu s tím nic dělat. Neboj se, Majky, máma je tady. Máma je tady. Hele. Je, tak tohle je milý. Tak tahle paní je máma. Líbí se mi. Hodnej chlapeček. No tak, abych si to ujasnil. Já spustím brek a ona přijde sláví. Brek. Brek rozhodně zvládnu. Vlivem hormonálních změn přes 80% všech žen prodělává poporodní depresi. To se mě netýká. A tak Filip odchází z banky bez peněz, chudý, jako by na samém začátku. Pomoc! Pomozte mi někdo krknout nebo puknu! To je konec. Ty máš nějakou exotickou nemoc a já vypadám, že bych mohla hrát hlavní roli v Živých mrtvolách. A tvůj otec, ten bídák, nás opustil, aby mohl chrápat se svou dekoratérkou. Život je pěkně mizernej a horší to už být nemůže. Ahoj. Tak vidím, tak jo. Kde pak?